Tak a bojuj si, Miku, jo? Čím díl, tím líp. Tak, bojuj, pořád. Dobře. Dobře, dobře si, Miku. A na břiško musíš. Roztáhni ruce, nohy. Se zvedla na nohy, to může? A bojuj, jo, Simiku, bojuj, pořád bojuj. Tak, a pojď. Na bříško. Na bříško. Pořád tak, to je ono, roztáhni ruce, nohy. A Simiku, pozor, ona ti na to zkouší osoto, jo? Ona tomu utíká, ona ví o tom, jo? Normální úchop, tak. A zkoušej. A můžeš... Roztáhni ruce, nohy. Simiku, tlačí na tebe. Honzo, chvát, jo? Simiku, to, co dělá Honza, ona na tebe tlačí. Ona už ne. Dobrý. Simiku, potáhni na sebe a Honzu chvát, jo? Zkus to, nic za to nedáš. Simiku, udělej to, jo? A ona hned jde na tebe, udělej to, co dělá Honza, to je ono. Ano, to je ono. Tak. To je škoda, no. Ona už to vzdala. Zaklepej, Simiku, zaklepej. Super, super, Simi, paráda.